to nějaký dlouhý. Tak čau, to je tady Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy, tady ta mapa se jmenuje Krigen zrození. A je to mapa, o který jsme se už dvakrát bavili, je to ta, na který byl tenkrát ten hardcore. Že jsme to potom nenatáčeli ani, no jednou jsme to natáčeli, ale já jsem užil asi za 5 minut, Zekir asi za 6, takže jsme to video ani nevydali. A teďka ta poslala druhou mapu, jakoby druhou verzi, kde ta už není hardcore naštěstí. No, to je už třetí verzi. No tak, teď mě poslala jednu, tu samou, to byla jedna ta samá mapa. To je v podstatě jako i poslala druhou to verzi. No. No a takže, jsme tady, ale potřebujete k té mapě speciální texture pack, najdete ho v tom archivu, který si stáhnete z Ulošta, odkaz na snažího se budete mít v popisku videa a... Já to co budeme tím... robiť v tomto videu, vám poví Zekir. Tak to řekni. Budeme být kora. Hej, au. Hojzel. Tak jo, a já si použiju máš kritikal hity. Hej. Kritikal. A dneska máme... dneska středa, 8. července, 12 hodin. Poledne a... před chvilkou jsme dotočili Let's Build, takže co pak tu máme? Prnko. Teď počkej, takže já jsem tak kreativ a... Chain, takže... Kompa. Majú aj zmenené textury druhé brnka. Jo, mají. Ale v podstatě se tam mění, že třeba za tý místo bílej těch čárek má žlutý čárky, okay. Diamantový a tak. What? Bored core, fear, moratali core. Tu je tu svoje vyměněné tě. Diamond storage cube, jsou vyměněné. Aha, emerald ore například. Jo, to je takový stejný. Jak to vyzeráš? Já to vyzerám dobře, já mám ty černé vlasy urobené. Kaž? Jak debil. Já tě mám jak debil, ty švěděl, počkej. Ne. Takže co pak tu máme, takže... Tento blok znamená maze. Tento turet. Turet. Tureta. Co to je? To je květka nějaká. To jsou turety, pozri. Takové rakety. To jsou turety. A to vidím. I ten frame. Tak a to hodně jsem zpátky do české čeky. Tento blok znamená parkour, tento quizon, takže pravidla, takže... Aha. V celé mapě je zakázáno ničit bloky, je zakázáno používat cheaty a jednou výpomoc. Mapu hraj sám. Počkej. Aha, wooden. Mapu hraj sám. Hraj na peaceful. V mapě jsou zóny, ty musíš jít po pořadě od první do poslední. Tak to je anglicky, takže příběh, takže... Dobrá, probudil jsi se, jsi v pořádku, přežil jsi. To je dobrá zpráva, avšak my ještě nemáme vyhráno. Ještě naše poslední... Jsi naše poslední naděje. Ty jediný dovedeš zastavit to, co se děje. Ty... jsi prošel procesem proměny. Tvá bojová výstroj tě udržuje při životě. Pouze ty nám dovedeš pomoci. Vojáku, v budoucnosti osud země je v tvých rukou. Kýr. Kde nedá vidět ten bordel. No já to vidím. O, ta hlava. No dobrý, tak to nedá vyfůj. Tak já to vidím. Takže jídlo. Pocíš tak říct jídlo. A zbraň. Co to je? Golden Sword. Takže... No, mám 5. Zóna 1, zóna 2. A ty máš 5 Golden Sword, no? Počkej, si dám ještě game od 0. Tak já si jich takto rozdělím. Zóna 3, zóna 4. Výbava pro budiště zóna 4. Takže... Co je tady? Chcem ještě jedlo, radšej. Si zoberím ještě. Tak. Co je tohleto? To... Nevím, radšej, pojď ti zóna 1. Jo, tak víš. Takže tady ten šedivý blok znamená parkour, takže tady bude parkour. Pošlo tě to? Nemám načít, aha, dobré. Já už jsem tu. Ooo. Zekir? No. Já jsem ti říkal, že to nebude na jedno. Pojď se dolů. Co? Počkej, ty si jde? Já jsem tady na té plošině s tebou. Já tě nevidím. Tak se ještě tak odpověď připojit. Set home, už mě vidíš? A to musíme jít dole. To já nevím. Hele, tady je blok. Ale počkej, to je tak. Já si myslím, že... Počkej, co tam je nahoře? Tu tam je asi nějaký checkpoint. Tam je nějaký výlez. A dole hodně musíme zručit, ale tam je void. Ale počkej, tady je nějaký výlez. My možná musíme tady na ten výlez nahoru. Nebo já nevím, co je tady dole. Tam něco dole jsou nějaký dveře. To mě je nic dole. Tam je void iba.
Tak pojď, tak tady skákej. No chod ty prvý, jedem. Máš i set home? Nemám. Tak se odej. Home. Hezky, skočil jsem to. Skočil jsem to, ajka kudy. Asi musím doleva, co? No. Tady to bych asi neskočil. Mohl bych to zkusit na žebříka, to bych se zabil. To by byla sebevražda. A teraz kde? Dolu. Hnedka pod tebou tady je blok a pak takhle jakoby takový žebřík to je, nebo já nevím jak to nazvat. Aha, tak to. Aha, tak já jsem neskočil a spadnul jsem sem dolů, takže set home. Jo, to je husté. Přesně. Pěkná lapa, co? Líbí? No jako hej, Andrej, jak jsem išel toto dole, počkej, to dopadne na jeden... Ale skočil z toho. No já jsem to išel na jeden záťah všetko a potom mi to nevyšel už krok. Jasně, a mě to teďka seklo. Aha, a mě teraz... Mega Zekiry, padu z testovacího centra. No onže já teraz nemám to brnění. A jsi tu? Tak, to už tak bude skákat. Tak stejně je písu, takže jídlo nepotřebuješ, zbraně si když tak givneš a brnění po mě taky. Tak zbraně tu jsou stále. A jo? A jídlo máš taky? No tak tam je těž, to jídlo. Já tak teď asi taky brzo spadnu. Já jsem tam ještě na jeden záťah to a no, nevyšel krok. Já jsem musel zastavit, ale už bylo neskoro. A víš co, takže jsme dole a stejně se musíme dostat nahoru. Tyjo, to bude ještě prča tohleto. Ještě jsem set home. Tamhle to nedoskočím. Ty vole, to bylo těsné. Tady v rohu není blok. Ty a ty bloky jsou pěkný. Ty jak bys hodnotil ty bloky, líbí se ti? Takhle? 5, ne, 10 zpět. 10 zpět. Proč to není 11? Počkej, kam skáčeš? Ale předěl jsi to. No veď home. Ty vole, ty jsi mi tam běhl. No já jsem ti nikam neběhnu a furt stojím na místě. Skákej. To se rozbíháš? Radšej. Ty vole, to tam nemůžu doskočit. Jo, tady nemám nad hlavou nic. Ne, jsem dal home. Já se tady hodím taky set home, tak čekej. My si hodím takto set home, jsem tam zase viděl. Taky. Ha. Točil jsi to? Počkej, to jsou zase. To jsou... Aha. Jo, je tam. Fakt? Počkej. Ale preskočil jsem to, ale až potom se začal jetať. Dobře, už ne. Ne. A jsi umřel a já mám tvoje věci. To je jedno. Tak já to už tak vyhodím ty dva meče, co mě to gilo. Jeden spadnul, to jsem viděl. Jo, skočil jsem to, tak já se tady dám sem home. Počkej, co tam je napsaný, jo. Megazekir flying the flying initiative. Co? Ne, no, to je napsaný v chatu. Nech si umřel. To je asi jako je ten textěrpek, něco to tam nějaké píše. Hej, on se to točí něco v těch blocích. On se vždycky protočí. Ten prostředek. No, ty jsi skorý. Tak já jsem to teďka nevšiml, já se soustředil na ten parkour. O, ty slaby vypadají dobře. Kámo, však já tam nemůžu skočit vůbec. Já prostě na první raz to skočím a teraz už ne. Tak počkej, jak já jdu do toho rohu, až tak tě portnu. O, co to mám neskočil. Kámo, tak já tebe čekám, potom tě portnu. Set home. No, hodilo by se ti, věř mi. Aha. Jo, a teďka kudy? Jo, tady je žebřík, on ten žebřík vůbec není vidět. Žebřík, tyjo, jsem si toho žebříku vůbec nevšiml, tam vůbec na tom není vidět, na tom pozadí. Ne, já jsem dal home, bože, já jsem... A to už proskáčeš. A už je bylo, kdyby jsi spolet tu nahoru. Úplně na tu plošinu. Set home a já dám den a tě něco vidět, protože tady není set. Tady vidíte, jak se tam mapa jmenuje Krigen 01 zrození. Rozdě. Nemá skočit třeba dolů někam, nebo? Jo jsem? To je promakaný. Pěkný, pěkný. Tak a teraz, tu je rebrík. Na to pojďám, aha. Tady si dám set home. No, že ty rebríky nesou vůbec vidět. A počkej, tu set home je na rebrík, ne. Tady se na ten blok, no, to bude lepší. Tady to je jako dva a jeden nahoru, tak to bych mohl skočit. Ty rebríky neje vidět. A umřel jsi. To je blbost. Já docela vidím, ale já se bojím, že je vidím tady a pak je neuvidím už.
Ale teraz už ich vôbec nevidíš. A jo, a mě i ten žebřík zpomalil, tak já padám. Au, au, au. Musíš si dát jedna, lebo má to spamovou bolbu. Continue testing, to je dobrý. A já si dám home, ten jsem zvuklý umřel. Set home. Home, jo, výborně, podlo mě to správně. A já si dám set home tady a tady musím furt doskakovat. Op. Na, ty žebřík, na těch žebříkách se rozbíháš, nebo to ješ normálně? Rozběhujem se. Jo, já můžu, abych nesměl držet shift. Jak jsem tu? A tu je nějaká kamera, alebo něco také. Počkej, čekej. Set home. A jo, tu, to je hustý. Ale pak máš hnedka žebřík za tou třetí, jo? Takže opatrně. A tam potom polezeš dolů a... Ty jo, to bude ještě hodně těžký tam. Teďka musíš si jít dolů a tam se musíš zastavit a skočit na ten sandstone, co je dole. Ty vole, to budeš mi ještě drsný. Radši se pustíš teďka a skočíš na ten sandstone, mě pak to asi nedáš. Ještě ne. Ne, mě to bugu nějako, mě to odhodilo. No, já taky už padám. Tak, jsem tu. A buguje ma to na tej hlave, či čo to tu je. Já mi tomu říká kamera. Ty vole, mě to úplně buguje. Jo, jsem na druhém žebříku. Ježíš, to je těž. Mě to buguje. Dobré, kreativ. Jdem na ten sandstone. Skýr? No. Odkaď tady? Počkaj. Já se teďka tady na to poslední žebříku a nejím kam. Aha. No skáč tam pro těbo další. Kde? Tři bloky, pro těbo. Jo, ty to až tam. Ne, mě zpomalila zeď. Já to už tak přeletím. Tak. Teraz jsem. Dobré. Bug kamery. Paráda. Já tady tak ty štíru pěkně, pěkně vymakanej, co? Hm. By mohl fungovat se dvom, teoreticky. Co na těch hlavách? No? No, on se tě to bude bugovat. Jak? Hm? Mhm, tak asi to bude s tím. Ne, já jsem se dal set home dole. Já se k tomu musím portnout, čekej. No tak za mě neportuj, lebo já jsem už daleko. No tak jako chcela teďka nějak dostat na tom. Já to udělám jednoduše, čekej. Kreativ. Jo, kreativ, a šlapnu se na pressure plate. Ty vole! Jsem na rebriku, mě to prostě shodí. Takže já jdu tady na ty sandstony. Zase. Set home obnovíme. Game of 2. Já nechápem. A to je teprve arena 1. Těž, mě to buguje. A v tom server nějak mě nelaguje. Tak já nevím, jestli to jsou ty žebříky, nebo jestli to nějaký ten texture pack tím. No, já jsem na rebríku, držím všech, dám mě to shodí aj tak. Ještě raz a dám si kreativ. Ej, tak teď jsem měl lagy, ale skočil jsem to, dobře. Jsem v rohu. Kde je žebřík teďka? No, já si dám kreativ a s tím to sradně bude. Jo, pečkej, vody až, tyvo, to až tam. To, peď, to je korišová motyčka. Není. Kaj si, já tam si. Ne, já jsem skočil na hranu žebříku. Ty jo, tak jsem to hezky dával. Dobré, kreativ. Tak, home. Home. Přeletět na rebrík, tu hore, aby jsem tě musel jíst. Survival, tak. Já jsem prostě na tom rebríku, držím shift, aby jsem nespadl, ale spadnem aj tak. A ty rebríky tu vůbec nesu vidět. Kde jsi? Tu. Někdy. What the fuck? Já jsem se tak to vyportnul a pak kde jsem? A tebou. Tak já doma asi hotový, ne? Čekej. Ale dobrý, no. Game od 1. A jdu dolů. Ten, ale jako, ten texture pack je v pohodě, onže byl by v tom, že nevidíš, kde jdeš. Hm. O, to je až takhle. Ty vole, to je žebříku. Ty vole. První tu 5x hardcore, potom ještě toto.
Tak já myslím, že ty žebříky asi přeletíme celkově, ne? Tak já bych se někdy jako dal v pohodě, že když nevidím, no tak to je celkom těžké. Tak víš co, tady máš i kolišovou otočku na tom sloupu a to. Asi proletím tu a na moje boky budem skákat, ani tam žebříky, které nejdu vidět, ani. Takže já si tady dám sedmou, dej si tady taky sedmou. Hledám. Dobrý, až tento jde na jeden zátah, takže Aika kam? Tyvo, to je další žebřík. Aha, tak nejde, jestli jsme si pomohli. Já to nechápem prostě. Co? Jsem na rebríku a mě to shodí. Tu je kam teďka? Tu až tam, jo. To ne. Jak tam mám skočit? No, mě buguje žebřík, to je na hovno. No, spadně až dolů, proč by ne? Přestup po nějakých blokoch. Home. Vyskáču si ty bloky. Tak, a tu je něco. To je nějaká vat. Co pak? Aha, to je postěl. Jo, tam je asi checkpoint. Jo, my musíme až úplně nahoru. Ty vole. Ty vole, to je sviňárna toto tu. Co, čekej. Já se nekoukám. Co jsi udělal? No, mažem jít znovu zase. Tak to je v pohodě, tady ty bloky. Tak. Jak to tam mám skočit? A čekaj, já tam teďka nekoukám, co myslíš? Set home. Co myslíš? Já jsem si tu dal set home. Bože. Kde dole? Ne, v tej, tej... Kde jsem to byl? Ne, já jsem spadnul do prčic. A dobrý, mám tam těsně předtím set home. Home. Musí stadion skočit tam. No, dal jsem to. Možná to je tu jako... Počkej. To nejde. A ještě jsi umřel. Tak já si tam nastavím postel. Ne, já držím shift. Poslední skok před postelí. Prostě ty musí skočit tu a potom toto musí skákat a to je hovadina. No, no, má to nedomyšlený. Nebo tam prostě... Tuto to. Prostě toto tu musí skákat a tu jako mám skákat. Ups, pojď, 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 pojď. Jo, tady je postel, tak jsem tam postel nastavená. To nejde. Tady je gorišová otočka, tři vysoký. No, tak já neskočil ani na ten slep. Já jdem tu a jdem po tak. Tak čekaj, jak já jdu hnedka za tebou. A tam to se prostě, to by si skákal půl roka. No. No a prostě spadněm. Kde jsi? Ty vole. Kde jsi šel? Tak tu jsem nad tebou. No čekaj, já to vidím, ale já především kde jsi, jak se sem dostal. No, já jsem to mal home si supportu vtedy, když jsem spadl. A jo. Jo, tady zase žebřík, ty vole. No, však jo, nebyl ní žebříky. Počkej, to skočím rovnou z toho bloku, kašu tady na ten nebyl. Tu si dám set home. Dobrý. Skočím rovnou tady na ten, prosím. Žádným. Ne. No. Tak, tu. Home. Tu. Ty robíš srandu zo mňa. No, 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 do pako, už tady to. Co pak další žebříky? Co ty, já jdem po rebríku a mě to shodí, prosím, nevíme jaký, tak to mě bucho, mě to odhodí. Jo, fuck off, už tady to kurý na ten žebřík. To ty teda se to ani preskáčem. To ne. Tak já jsem ti říkal, to je jedno video. A to si počkej, co nás čeká, tuším, že to je trojka, nebo čtyřka. Ty vole. Tam si teprve užijeme, chlapče, tam jsou sice bloky, ale... Já si tady dám se dohom, protože tady už jsem dost daleko. Je to serem. Já jdem a ty ploty jdou? Já jsem zatím spolu tu nespadl ani jedno. Já jsem byl tu hore na rebríku, aha, tu jsem byl, Goro. OK, tu jsem byl, a no. Idem hore tak a naraz, tak mě to moje shodilo. Ten jsem pozeral hore, ani jsem ničím nehybol. Jak se tady o to tam dostat? Pojď, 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 pojď,
Jo, já jsem ty žebříky dal, chlapče. Hm. Já nevím, tak asi máš nějaký lagy, nebo... Jestli server, počkej. Time set. Ne. Co s mojimi nervami hrať? Je tam výhled, aspoň trošku? Dobrý. To je nějaká čestka. Enter chesta a pod tím je redstone torčka. Neeeeee, takže... já jsem to zasvětil. Pod tím byla chesta, tím byla redstone torčka, takže jsem mi dal ten ender chesty. Čekaj. Teraz tu zajdem a budu muset... To si robíš moje prdel zo mňa. Je ty rebriky serem. Hej, nebudem. To je, jen po rebriku mě prostě shodí. To je... No, jsem to prešiel. Help. Tady vidíte to lidi, zadělejte nám žebříky, protože Ezekiel žebříky nesnáší. Já nesnáším ploty, au. Tam nějaké rebríky nevadí, já vám řekl, chyba shadit zuju, no tak to je něco jiné. Kvít Ezekiel. Dvakrát... Začínáš být nasranej. Dvakrát hardcore. V době videa, který... To ještě nemáš být nasranej. Nasranej máš začít být až za 10 minut zhruba. V průměru. Prečo? Bude to průměr. Tam taky někdo říkal, že se průměrně nasledeme v zhruba 30. minutě a máme natočeno 20. Tak. Pojď. Ne, no fuck off, už tady to. Au. Ne, zase to skákat, ty vole. A ty žebříky mě docela jdou, jo. Některý. Já jdem prostě hore, lezím po rebríku a mě shodí to. Tamhle co to je? Co je ten blok? Jo, tam je, tam už je konec. To musím dát. Tady si dáme set home, hezky, tak. Tady musíme malinko níž, zase nahoru, pojď. Ty vole, tam je vlastně díra, tak proto padám vždycky. Já to prostě nechápem. A už jsem tento tu blok. Si tu dám, set home, ale jsem... Ej, žebřík, já to nevidím. To mě se tak deportlo. Tu to až tam. What? Co se? Kde jsi? Já jsem tady... Preč. Kde? Nevím. Kde jsi? Já jsem to zasetl. To prostě. Ke mně se reportuj, protože já jsem na žebříku. Kde je teďka? Ty to až tam. Aha, ty lava, dobré. No, tak já jsem spadnul, že se ke mně můžeš portnout. Lava je hnědá. Tyba, to už si byl vlastně někde jinde, tak čekej. Pojď se klidně portnout. Ne, já už tomu tu doskákal. Jo, tak čekej. Já už jsem v té místnosti. Čekej. Je to zóna. Jo, ty jsi šel do dvojky? Co? Tak kam? Tak tam tu. Tak pojedem do dvojky. Co znamená? Já jsem vyšel tu. Nice. Tak proč tam chodíš? Nevím. Tak běž do dvojky. To je nějaký maze. Ty diamanty. No co něco tak... No pojď to a uvidíš. Aha, budisko. Aha, tak to je tu? Maze. Jo, jsem tady. Já zase. Už jedíš? Yes. No tak já jdem doleva. Tak já jdu doprava. A teraz tu jsou další cesty. Takže to je konec. Ty vole. Ty vole, to je velký. Počkej, co jsme se neujednali, proč je to tak těsně velký? Já nevím, jaké to je velké. Já taky ne, ale vypadá to, že to je hodně... A, tady je konec, a, Zekir. Wow! Je, ale našel jsem to. Počkej. What? To jsou glowstony. A modré jsou. Pozri, vidíš? Čekej. To jsou ty glowstony, pozri toto. Pozri, kde? Modré glowstony. To tu. A jo, tu to jsou glowstony. Je, a mě zrovna spadly 4. Dvě glowstone. A já jsem mal 5 při sebe, ještě jeden celý. Ne, další. Jo, a co je to? To je diamond asi. Jo, to jsou diamanty. Diamond. Koniec. Koniec. Sprintuj. Rrrr, Schumacher, vole. Počkej. Jo, já jsem našel ten žebřík, kde jsme vylezli. Aha. Aha. Tady to bude někdy teraz tu. Jo, budiště, tu. To je fakt. To je naše prokletí asi budiště. Konec. Vole. Teraz no. Tu. Ah! Au, nekousej. Počkej, to bude tu asi. Ne? Ah! Tady,
Doprava, doleva. Ty vole, zase jsem u toho žebříku. Já jsem zašel po druhý. No tak já vím asi kde je. Je kamion. Slyším, slyším. Zase, a já jsem u toho žebříku. Ty jo, tady už jsem taky byl tady v tom konci. Hej, čekej. Já jsem všadě byl. No taky už. Počkej, ještě tady jsem možná nebyl. Tady nic není. A jsem zase u žebříku, no tak to mě. Ahoj. To je žebřík, au. Kusej. Ty bohové, já jsem všadě byl. Počkej, tady do leva jsem nešel. Aha, tady to slyší nic není. Já jsem taky byl všude už, kurňa. To ne, je tady konec. Počkej, what? Ty bohové. Já jsem všadě byl. Rebrík. Jdeš vůbec jít nahoru? Fikir. Co? Jdeš vůbec jít nahoru? Neměli jsme pokračovat tam v tom pličišti dole? A kde tam chceš pokračovat? No já ne, tam jsme to neprošli ještě celý ten žebřík se našel docela rychle. No tak jdeme tam. Víš to, ale jestli to není třeba jenom, že tady je pravda, že jsme fakt byli všude. Tak jednu máme spolehlivý. Ten žebřík už najdem. Víš co, tady jsme nebyli ještě všude. Tak já držím se trvou a běhám tu všadě. Já držím jenom Bčko. To nic. No, tady jsem třeba ještě vůbec nebyl tady v té sekci. Já tu všetko přecházím. To je nějaká místnost? Jo, tady jsme začínali. Aha. Tady je začátek. Kde? Tu. A tady, čekej, kam jdeš? Zpátky. Tu. A tady je začátek, tady jsme začínali. Au. Hej, ty jsi mě buknul. To je tam ten rebrík, ale... Myslíš, že máme i po žebříku? Počkej, proč jsou tady takový divný sloupy? Nic. A to je nějaký rebrík. Není to ten samej? Nevím, ale asi nie. Nie, nie, to ten jste pojď tu. Čekej, kde jsi? Já už jsem to asi... Ne, nenašel. Kudy jsi šel? Tak jméno. No to vidíme už, tady asi bude nějaká cesta a všechny končí. A to si. Aha. To je jiné. To je jiný? Bo vtedy se z tej strany dalo prísť, sorry. Au. Takže... Nevedem tu. Já už jadu třeba doprava. Udajím se právě do levého vajca. To je zase co? Tam nic není. Jak nic. Ty vole, cesta dlouhá kilometra končí prostě. Nechápu. Za chodu zoberem ty jentičko a to odbuchněm. Já mám klaustrofobiu. No. Já mám budiště fobiu. Já mám gorofobiu. Já mám gorofobiu, počkej. Další žebřík. Máš? Jo. Já vidím, kde jsi. No ale to by taky ne totiž. Ale slyším, jak to tady ničíš. Čekaj, já jdu dolů. Já vidím, kde jsi ty. Aha, to si. Počkej, jak to najdeš. No však počkej, já už hledám cestu k tebe nějakou. Teďka stojím v podstatě u toho, tak pojď. Vadě, já už tam za chvíli budem, tu nie. Tak tu. Tu, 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 teraz tu. Tu, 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 ty vole. Tak já už nenašel. Tudy, pojď, tu, tu, a tady je žemčík. Au, au, hej, něco tady kouše do řití furt. Ty je další. No, další, no. Říká, že tady je velký. Ty vole, nebyli jsme tady už náhodou. Ne, tady jsme nemohli být. Já prostě někam jdu, ani nevím. A další žebřík, ty vole, tak to bylo rychlý. Hej, co děláš? Počkej, já se to budu pozrieť, nebo já to odpalím aj sem. Hej, to ten tyčko je husté. Taky, jestli to odbouchnej tady nahoře. Ty vole, fakt to tady odbouchlo, ty jsi blbej. Diamanty, everywhere. Pojď se, Max, sem pojď, pojď se nahoru. Pozri se na to dientičko. Cake. A to je... No, no, teď se tady skurvil a je to všechno v prdeli. No, teď jsem spadnul dolů, ty vole. Hej, musíš všechno furt ničit. Já tak prostě, pobíl. Já už bych ti neudělal ani jednu mapu. Prostě jako, já to nechápu. Já bych ti neudělal ani jednu mapu, fakt, ty vole. Co? Já už slyším, jak to bouchám.
Tak ho jsem těsně unu. Hej, co děláš, jsi blbej? Co je? Command bloky. Command bloky, čo je v nich napísané? Efekt. Jaký efekt? Aha. Tak čekaj, tak. Děvříku, si ma najít. To je ďalšie budisko ešte. Kde? Mne tu už nie, či je? Au, ja som sa letel dole, ja som sa na taký game mod jedna, že tady už sa nedá bej. Tu už je nejaká láva. Čekaj, láva? Kde si? What? Kde si, Zekir? Kde si šel? Zekir. Ja som vyletel, volám na kde. A kde, kudy? Počkaj, tu poď. Kde? Tu som. Kde? Jo, tu. No, a co si udělal? A živřík. A hnědá lava. Ty jo. A nevím, co tu máme robiť. Tu je nějaké to, tu je nějaká česta, tu je redstone torch, tak tu dám k té mojej. Aha, ty je a tady musíš to upnout na to. What? Já to nechce portnout. Mně už to portlo. Ani se na to nestoup. Tak to co dám? Jseš tu? Tak jdeme tři. Počkej, já tě nevidím. Jo, tři. Dobrý, už tě vidím. Kde těbe zase nie? Já jsem tebe viděl matně. Ve zdi. Počkej. Kde jsi? Tady. Tě, aha. Tak. Far Cry. Game. Počkej, tady něco je. Aha. Jméno mapy je. Tak schválně. Far Cry. Ne, doopravdy Zekir. Taky je. Jo. Je, jsi blbej. Tak jaký je? Nevím. Tak já tě portnu. Nebo kde jsi? Tu. Já tě nevidím, tak. Tak se rám konekni. Já už tě vidím. A podáme se tady set home. Teď možná na chvilku bude. No, takže... Tak jaký je jméno mapy? Dragon, Grigon, Krigen, Kryman. Kryman! Tak běž? Ne. Běž? Hej, ne, ne, já to nechci, tak jo, já jdu ty správný, no. Co pak tu máme? Toto je zóna číslo, no. Co? Toto je zóna číslo. 9. A vidíš zle. Takže co pak tu máme? Co stojí v rohu? Pozor. Aha, Zekir? Počkej, je... Tuto? Co to je? Proto jsme právě měli mít ten texturpack. Tyva, ty jsi to zničil. Co to je? Fighter tu je. Počkej. Toto tu vytuj. Tak to zkus. Se pozri. Tu mi to píše aj vytuj. No, tak tam běž. Také ne. Ej, mě to taky zabilo. Ty jsi hajzl, ty jsi mě zapálil zase. Co tam je fakt, Zekir? Home. Počkej. Kriken. Taky čekej. Arena číslo 3? Nebo 2? 3. Tak další. A co to bylo? Hihi. Turek. Lys. Tak ne. No počkej, tak já si mně to nejde. Počkej, co to tu? Toto je turet. Ne, to není turet. Vidíte vole, mně to nefunguje. Prdele. Co ti asi nefunguje? Toto. No, tak na to nestoupej furt, ne? Čekej. Proč to jde? Já vyzkouším turet. Turet? Já jsem mrtvý. Neumřel jsi. Příběh story teleport. Turet, no, tak jo. No, už máme třetí. Příběh? No, tak... Takže... Dokázal si to. Nyní už jen jedna lokace a svět je zachráněn. Takže teleport, tak běž do čtyřky. To je čtyřka tu. No tak. Jsem tu. Vidíš mě? Ne. O to foto něco pro... Vás! Je! Mě to buglo do lávy. Tak tady si dám set home. Ole, my ti... Počkej, my ti musíme projít. Kde jsi? Kde? Teď tě nevidím, a to si. Tak pojď nahoru. Taky, projdi tím, musíš tím projít. Tak tu máš toto, to bylo v čestě, to byla výbava.
Prošel se tím? Tak tím projdi. Ještě jednou. Hej. Já jsem čo? Dělá mě to furt spálně dole. Chceš portnout? Už nemusíš. Však čo robíš? To mi v příkazech. Tak běž. Hlavně si na to přijdeš, to tady musíš udělat. To vím, že musím prejít za hoře, tam neprejdem, chápeš? Smej. Ty zase počkej. Co se mi tak tomu laguje? Relax, nebudu. Však na čo ma portuješ, keď ja som tu? Já tě nevidím. Tak, to nie je môj problém. Jo, tu si. A už na to přišel, šikovnej. Drchubu. A několikrát mě to zapálí. A tady to je taky budiště, je ti to jasný. Au. Dělám se ten tyčka. No to si nepomůžeš, akorát tady všechno bude tý sláva všude. No, ne, tady není láva. Musím horieť. Já tě neslyším, že by si hořel. Já tě ani nevím, já tam si. Au. Co to fakt už slyšel? Jsi? Tak jír. Máme chodit spolu. Na co? Na co? Já ne, aby jsme třeba měli společný záběr, když už se netočíš. Je třeba. Ale je to třeba. Není. Je? Není. Tak jako já nevím, jestli bychom tady vydrželi s tím brnkem. A, to si. Tak víš? Jau. Ej! Já máš. Já mám jsem chcípnul ty debil. Ne. No počkej, tak já to dělám jeden šep. Mega řeky na Goro, ne. Počkej. Tady Goro na Mega řeky. A zrovna se portnuješ hořiš. Víš, ne? Já tě nevidím ani, takže to je jedno. Tak se odpoj a připoj. Třeba to snad hoře. Teď jsme na začátku, ne? Tyhle, já to serem. Tak se je kreativ. Počkej, bo to má víc pater? No. Tak se je kreativ a zkusíme to nějak proletět. Hej, co děláš? Nič. Co to bylo? TNTčko. No tak jako to si děláš prdel, ne? Že to tady zničíš. Jaký ještě nejsme na konci, aby jsme to ničili. To je také predčasné. Víš nahoru. Tu a to je vysoký akci. Tak pojď nahoru, ne? Tu a to je pauzně. Ooo, to je pádečně. A to dělá jsme jakože teda. A podívej, tu teďka musíme jít, Sekir. Tu? Sleduj. Tady? Tady si můžeš vybrat, kterou cestu chceš jít. Je to asi 800 bloků. Každá. Takže já si tady dávám set home. A jsem s tobou koma jedna, hej? Asi cirka, ale jako prolítával jsem to, je to fakt mrtě dlouhý, jako. To je až tam dozadu a ještě dál. Počkej, to někde měla být lehká, ne? Už jsi spadnu? Jo. No, ale u mě to prostě buguje, takže to je jedno. Tak chceš potnout ke mně? Jo, uskáčem. Máš tady set home někde? Já uskáčem. Já teď říkám, že tady máš set home, ale... Ano, mám asi. Keď tu som. Jsem jen nasraný z toho. Já prostě idem skočiť. A prostě ne, já neskočím. Bo... Mohli jsme dát průzkum, no, ty jsi chtěl parkour. O, to je daleko, tak tady si dám set home. A jo, skočil jsem to. Bez shiftu musíš. Ty vole. Takže se už prdel. Jsi zase umřel? No, bo ma to schodilo. Čuva, to je daleko už. Čuva, teďka kudy. Jo, tady teprve to rozdělení. Aha. Toto to bude ještě prča. Takže, lehká, normální, těžká, zkratka. Zkratka, ale těžká. Mám on. Tak jestli chceš, tak já ti za chvilku portnu. Zatím si takhle dám na tebe záběr.
Až budeš hodný, jak tě portnu. A já to skočím do lavy. Je to lepší než půl hodiny hořet. Je lepší jak půl hodiny se tu srát s tým a i tak tě to shodí. Máš nervy? Já tě vidím, že jsi v boku. Mě to prostě aj tak shodí, aj tak. Teď vidím, že jsi probuknul bokem. Ale víš, co si myslím, že tu lávu bychom neměli šanci, protože bychom na to podíváme, jak je to vysoký. Já mám času dost, já mám ještě 200 giga. No a chcel být set home, když zase spadneš. To si robí srandu za mě. Aspoň tam máš ten set home. Dobré, no, já jsem si dal set home tu. Kde? Prdeli. Chceš potnout? Ne. A teď už chceš portnout? Ne. A teď? Ne. A bož to sám. Hej, co děláš? Skurbej. Máš to, že mám tenkrát? Já nemám. Počkej, někdo zvoní, že já jsem za chvilku tady. Já už to sám. 30 sekund a nic. Já skončil. Lehká. Normální. Zkrátka. Já jdem zkrátku. To je. Ty vole. Tak jsem zpátky a koukám, že jsi umřel zase. To pojď chod skákat zkrátku. Tak čekej. Zase jsem si tu dal prostě ten set home. Smrdaný. Tvoje ty děsi. Já se ještě rozhodnu, kde budu. Já zkusím třeba... Přemýšlím, jestli normální nebo lehkou. Já tu těžkou nechci. To těžká ani skočit nejde, že tam ani nedoskočím. Set home. To je kolik? No protože víš co, to jsou tři bloky všechno. Zkážeš normální? Tak já už třeba tu lehkou. Haha, lama. Ty si robíš srandu. Co? Čekaj, já prostě skočím na boga, mě to mé oddrbe 500 miliardy blokov hit. Tak je home, ty vole, to je hodně daleko. Tak pojď na lehkou. Nejdem. To máš lehký. Vidím. Mě to i tak shodí. Já nevím, co je s tím. Bude zabugovaná mapa, nebo server, nebo já nevím. Server funguje normálně, to už mám velice dlouho, že to může, musí být děje v mapě. Prostě skočím na bok a někdy prostě má to normálně z něho vyhodí. Ty jsi říkal, kde jo, ty jsi tam? Ty vole, opatrně. Haha! Já jsem spadnul. Tak já nevím, tak máme nahráno 42 minut, neukončíme to, čekej. Tu ty to teďka dáváš. Taky neukončíme to. Kde jsi ty? Já tam tady vzadu, vidíš mě? Ne. Já jsem říkal jako na úrovni, jak bylo to lávový budiště, tak pojď, já tě vidím ještě, ukončíme to. Zekir. Já to skáčem. Zekir. Ne, Zekir není. Zekir, pojď to ukončit. Ne, fakt. Zekir skáče, to ty je celkovné. Má to 40 minut, pojď. A to není zas dlouhý. To je ľahké, ne, jsem zbadl. Skáčem. Zekir, no, dělej nebo tě k sobě počnu. Ne. Dělej. Ne. No vidíš, umřel jsi, tak pojď. Home. Tak jo, jak mi to tápr dnešek ukončíme. Děkujeme já zatím budem skákat. Děkujeme vám za shrnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud zapomeňte ho ohodnotit a... My tady v té mapě budeme určitě pokračovat, zkusíme to dohrát, už jsme v poslední části, čili se na to nebude zase tak dlouhý a zase někdy
Ahoj. Čus.